štít zbyl opustí, tak se vlastně vytrhne tadyhle ta pojistka. Tady je schovaná patrona, která vlastně se prostřelí. V tom je stlačený celočko, který za 100 milisekund tu vestu nafoukne. Jo, není to na jeden pokus, tahle ta vesta už těch odpalů má tak 50 za sebou. Takže dokud vydrží majitel, můžete klidně nabít. Tak, to byla nástřelná, aby se trefil do toho místa, chci si tam udělat křížek. Takže, já budu teda dělat tu nehodu, takže, můžu? Takže, je vidět, že to funguje. Zkus hlavou. Moc to nejde, co? No, hlavně vám to omezí chod té hlavy, takže když dojde rána na hlavu vlastně, nebo i vám to tahne tou odstředivou silou, tu hlavu někam, tak se... Já co teda teď musím říct, fakt je to festový i na tu otevřenou helmu, takže kdo má cruisera opravdu otevřenou, tak to vlastně je stabilní i teďka v té zadní části. Kdo má integrálu, tak se to zatahne i tady a pak se opravdu nehejbe vůbec nic, jo. Pak dobrý. Když si šahneš dopředu, tak cítíš, jak to sytí, jo. Ten tlak právě utíká kvůli tomu, kdybyste někde ostali ležet v bezvědomí a nikdo s váma nebyl, kdo by vám mohl pomoct, tak ten první tlak je takovej, že byste určitě asi moc nemohli dechat. Tak proto to utíká, aby člověk mohl dechat. Teďka už ta věsta měkne a dá se v tom normálně fungovat.